Ahoj, já vás všechny vítám u nového videa a jak už jste podle názvu mohli poznat, tak se bude jednat o další díl z takové mé miniserie tady na YouTube o knížkách od jednoho autora. Už jsem takhle točila video na B.A. Paris a Sherry Lapenu, což jsou autorky psychotrillerů, ale dneska jsem se rozhodla, že si rozebereme autorku, která píše úplně jiný žánr, ač velmi populární žánr. No a bude se jednat o autorku Marianu Zapatu, kterou určitě všichni dobře znáte, protože ona je známa jak v zahraničí, tak i tady u nás od doby, co vyšel Kulty, tak je čtenáři velmi oblíbená, nebo spíš čtenářkami, protože ona píše romantiky, píše velmi pomalé romantiky, kde trvá spoustu stránek, než si dvě hlavní postavy k sobě najdou tu cestu. Opravdu můžete vidět, že píše takové jako bychličky. No a vzhledem k tomu, že čtenáři čtou, tak vychází stále nové knížky od ní a já bych se s vámi dneska ráda podívala na 4 knížky, které jsou zatím u nás vydané. Nevím zatím, jestli bude vycházet nějaká další, ale předpokládám kvůli tomu, že autorka je velmi populární a skoro každý rok vychází právě jedna nová knížka u nás, tak si myslím, že i nadále ji bude nakladatelství Fragment vydávat. Na začátek bych jako vždy ráda řekla, že vlastně Kultyho a Rytmus já a Malichin jsem si pořizovala sama a Lukova a Srdcem proti zdi jsem dostala od Albatros Media, za což moc děkuji. Jak už jsem řekla, tak Marianě Zapatě u nás v Česku první vyšel Kulty. Potom následoval Rytmus já a Malichin, potom Lukov a tenhle rok žhavá novinka vyšla knížka Srdcem proti zdi, což je knížka, na kterou já jsem se těšila úplně jako nejvíc z těch všech, co měly vycházet. Nakladatelství Fragment po tom, co vyšel Kulty, tak každý rok dávalo takovou jako hlasovačku na svoje stránky, kde se hlasovalo jako jaká další knížka od Mariany Zapaty má být vydaná a mně se podle anotace právě nejvíc líbilo Srdcem proti zdi, ale mezi tím ještě vyšly ty dvě další. No a já bych si teď s váma ráda bez spoilerů rozebrala každou z těch knížek, řekla bych vám, jestli doporučuji, nedoporučuji, nějak vám přiblížila to prostředí, ve kterém se odehrávají, protože autorka si vždycky veme úplně jiné prostředí než ve svých ostatních knížkách a tím je určitě zajímavá. Takže se na to půjdeme podívat a já doufám, že si tohle video užijete. Začnu knížkou Kulty, jak jsem řekla, byla to první knížka, která u nás vyšla a já jsem vlastně všechny ty knížky četla po pořadě, jak vycházely, protože prostě jak tam byl ten nějaký ten roční rozestup, tak jsem se vždycky k ní pak dostala. Nebylo to, že bych to četla nějak na přeskáčku, ale teda s Kultym jsem měla takovou složitější cestu. Když to vyšlo, tak to čtenáři neskutečně chválili a já jsem se na to hrozně moc těšila. Dostala jsem to k nějakým narozeninám, teď už nevím totiž v jakém roce to přesně jako vyšlo, ale tenkrát jsem to dostala na narozeniny. A já jsem to začala číst a dostala jsem se k nějaké třeba 9., 10. kapitole a odložila jsem to. Mě to totiž nebavilo. Mně přišlo, že tam je určitý jako humor, že to má skvěle jako tu atmosféru fotbalovou, protože jako o tom za chvíli budu mluvit, odehrává se to ve fotbalovém prostředí. Ale přišlo mi, že se to nikam neposouvá. Myslím si, že tenkrát jsem prostě přečetla nějakých 100, 150 stránek max a fakt jsem to odložila, protože mě to nebavilo a byla jsem z toho docela zklamaná. Jenže potom jsem se k tomu asi za rok, dva vrátila a natočila jsem vám video, ve kterém jsem jako dočítala rozečtenou knížku, což byl Kulty. Tady vám to někde prolinkuju, kdybyste chtěli si pustit video, kde i se spoilerama říkám, jak jsem to postupně prostě četla, co se mi tam líbilo, nelíbilo. A pořádně tu knížku hodnotím, takže to si když tak puste. A teď teda bez spoilerů k téhleté knížce. Kulty vypráví o dívce jménem Sal, která je fotbalistka. Dělá to na profesionální úrovni a dostala se k tomu tak, že když byla malá, tak sledovala v televizi fotbal se svým tatínkem a hrozně jí zaujal Kulty, což byl vlastně německý hráč a ona k němu hrozně vzhlížela. Dostala se takhle k fotbalu a je opravdu jako profesionálka, hraje to prostě na výborné úrovni. A jednou se stane to, že k ním do týmu právě přijde dělat trenéra fotbalového Kulty, který už teďka jako nehraje, ukončil svou kariéru a bude je tam jenom trénovat. Ona se na něho hrozně těší, stejně taky její spoluhráčky, jenže když tam Kulty nastoupí, tak oni zjišťují, že on je hrozně jako protivný, nevrlý, že se jim jako moc nevěnuje, že je fakt na ně hnusnej a většinou je na těch trénincích si jich ani prostě nevšíma, jen tam jako chodí, mračí se a ona najednou je z toho hrozně jako zklamaná, protože on byl fakt její celoživotní, nebo celo
prostě celé dětství ho měla jako obří vzor, byl to někdo, kdo ji k tomu fotbalu přivedl, takže ona je z něho opravdu jako zklamaná. Jinže to by samozřejmě nebyla romantická knížka, kdyby se postupně mezi nimi něco nezačalo jako dít a nakonec to nevedlo k nějakému vztahu. Tahle ta knížka je za mě naprosto pomalá, utahaná, hrozně dlouhá a nesedl mi tam hlavní hrdina Colty. Mně se většinou v romantických knížkách stává, že mi nesedne hlavní hrdinka, ale tady to bylo přesně naopak. Hlavní hrdinka Sal mi přišla velmi sympatická a vtipná a taková fakt jako v pohodě, zatímco Colty byl naprosto na profackování, byl takový nevrlý, ale to nebylo, jak když máte v nějakých knížkách takového toho jako odtažitého kluka, co takový jako tajemný. Ne, on byl fakt jako, že pořád byl zamračený, nepříjemný a fakt mě jako jeho chování naprosto štvalo. Další věc, se kterou jsem měla docela problém, jsou vtipy. Autorka totiž občas má dobré vtipy, ale ona, když je jako použila víckrát, když třeba jako máte i dobrý vtip, který použijete prostě v každé kapitole, tak to přestává být vtipné. Navíc používá vtipy, co se týká nějakých jako exkrementů, na tohle prostě dělá vtipy. A také, jak jsem říkala, ohledně toho opakování, tak doteď si pamatuju, že skoro všude bylo, když ta Sal se chtěla jako cítit, že je jako najednou sebevědomá, tak tam bylo, že prostě si natáhla ponožky velký holky. A tohle to tam bylo pořád, ponožky velký holky. Non-stop opakování, nebo když se chtěla uklidnit, tak si představila, že jsou všichni na záchodě a kadí. Jo, prostě takovéhle vtipy tam byly. A říkám, některé byly dobré, ale tyhle ty mě fakt jako nebavily a jak se to tam pořád opakovalo, tak mě to začínalo hrozně štvát. Ale tohle já bych jako přešla, protože tohle můžou být věci, které jsou subjektivní. Co mě ale na knížce nejvíc štvalo a kvůli čemu to považuji za nejhorší knížku od Mariany Zapaty zatím, je to, že já jsem čekala dobrou romantiku, dobrou romantickou linku, která se teda postupně vyvíjí, ač je to teda takhle dlouhé, tak jsem čekala, že si postupně budou nějak budovat vztah. Jenže on je to tak, že on ji nejdřív nenávidí, pak se tam něco jako začnou k sobě budovat, on je na ní prostě hnusnej, ona mu to jako nejdřív netoleruje, pak mu to toleruje a na konci během asi 20 stránek se semele všechno. Vy byste ani neřekli, že ty dva lidi mají k sobě nějak blíž a najednou už se skoro jako berou. A mně se tohleto hrozně nelíbí, tohleta uspěchanost, to, že jsem jim to nevěřila. Já jsem jim tu romantiku absolutně nemohla uvěřit. Vůbec jsem jako kvůli tomu nevěřila, že k ní něco cítí. Usal jsem spíš viděla, že ho má tak jako ráda, jak z toho dětství ho vždycky jako sledovala a tak. Ale prostě nevěřila jsem jim to. A ten konec je neskutečně uspěchaný, fakt je tam najednou všechno. A mně se to nelíbilo. Takhle za mě by neměla vypadat romantická linka a rozhodně by takhle neměla vypadat pomalá romantická linka, jo? Má to být prostě opravdu pomalé, ale musí se to někam posouvat. Ne, že se tam nic jako neděje a najednou máte na posledních 20 stránkách všechno. Já jsem té knižce tenkrát dala 2,5 hvězdičky z 5, fakt se mi to jako nelíbilo a bylo to navíc ještě utahané, takže za mě Colty ho bohužel doporučit nemůžu, ač chci vyzdvihnout to fotbalové prostředí, protože ač já se od fotbal jako nezajímám, tak se mi to hrozně líbilo. To, jak tam byly různé ty zajímavosti, jak to probíhá, že vlastně to bylo z prostředí holek jako fotbal, nejenom prostě kluků, který je většinou jako všude, tak tady prostě to hrály holky. To se mi moc líbilo. Takže to prostředí a atmosféra na jedničku, hlavní hrdinka taky super, ale ta romantická linka a hlavní hrdina Colty otřesné, nelíbilo se mi to. Takže za mě tak. Po Coltym jsem se docela bála dalších knížek od Mariany Zapaty, ale většina jejich čtenářů a nadšenců říkali, že má skvělé knihy, že jako se jenom do toho prostě musíte pořádně dostat. A tak jsem vyzkoušela, když tenkrát vyšel Rytmus já a Malechin. Do této knížky jsem se taky rozhodla pustit z toho důvodu, že byla asi tak o 200 stránek kratší než Colty. Je to zatím nejtenčí knížka, která u nás do Česka byla přeložena od Mariany Zapaty. A bylo to mnohem lepší. Bylo to mnohem lepší, jak to bylo kratší, líp to ocípalo a mnohem víc mě to nadchlo. Tato knížka vypráví o hlavní hrdince Gabi, se kterou se právě rozešel její přítel. Ona je z toho dost na dně a její brácha dvojče jí navrhne, aby jí tak nějak pomohl se přesto dostat, aby s ním a jeho kapelou jela na turné, že jim tam jako bude prodávat merch, že vypadne jako z města, vyčistí si hlavu, zapomene na toho svého bývalého.
A ona teda souhlasí, protože teď prostě nemá co dělat, tak jde s klukama a říká si, že si aspoň trochu přivěděla. No jenže ten její brácha s tou kapelou nejsou úplně velká zazobaná kapela, takže takový ten autobus, ve kterém se jezdí, se dělí ještě s jednou kapelou. A to s kapelou vlastně Malichina. Saša Malichin je jeden známý zpěvák a právě on jede s nima v tom autobusu. No a co se samozřejmě nestane mezi Sašou a Gabi, to zajiskří a mezi nimi tam vzniká romantická linka. Tahle ta knížka se mi líbila díky svým vtipům, díky tomu, že opravdu hlavní hrdinka byla taková sarkastická, rychle to utíkalo, bylo tam skvělé to hudební prostředí, přišlo mi, že i ta chemie funguje mezi hlavními hrdiny, nebylo to jak v Kultim. Líbila se mi hlavní hrdinka, líbil se mi hlavní hrdina i ty postavy okolo, fakt mě to jako bavilo, přišlo mi, že tam byly i vtipné věci, vtipné scény. Opět ale budu narážet na určitý humor Mariany Zapaty, a to ten, že opět tam byly vtipy ohledně exkrementu. A ať jsem byla třeba hrozně ráda, že je tam ten její brácha, se kterým tam měly občas vtipné scény, tak tam přesto byly chvíle, kdy mi ta knížka přišla trošku toxická. To ve chvíli, kdy se s tím bráchou nadávali fakt jako hodně sprostě, což mi nepřijde úplně dobrý. Přijde mi, že určitě sourozenci se vždycky škádlí, ale jako... Když používáte hodně sprosté slovo, já je tady nechci vůbec říkat, protože by mi to YouTube určitě jako bloknul, ale přišlo mi to prostě moc. A když pak i třeba Gabi se stal nějaký jako úraz a ten brácha se tomu jako hrozně chechtal a někdy to už prostě bylo za hranou, takhle bych to řekla. Takže tahle knížka je určitě lepší za mě než Kulty. Nasmějete se u toho, je to fakt taková ta knížka na vypnutí, já vám ji třeba doporučuji na léto. Ale přesto jsou tam prostě scény, u kterých si třeba budete klepat trošku jako na čelo. A já jsem tomu dala třeba půl hvězdičky z pěti, protože já jsem to jako přečetla a líbilo se mi to, ale pak i když jsem viděla někde nějaké úryvky a vracela jsem se jako k tomu, tak jsem si říkala, jo, jsou tam prostě věci, které nejsou OK, které nejsou vtipné, autorka tady jako vtipné podává, takže to za mě ne. Ale líbilo se mi, že třeba i ta romantika mi přišla, že byla už během té knížky a nejenom jako na konci, ač zase na konci je to tak jako, je to tam toho hodně, ale prostě líbilo se mi to víc než Kulty, říkám, taková fajn letní oddechová romantika. No a teď se dostáváme ke dvou Zapatám, které jsem přečetla tenhle rok. Minulý rok vyšlo S láskou Lukov a já jsem to ten rok nečetla, nechala jsem si to vlastně až teď najednou, nevím proč, asi jak, protože je to jako velká bychle. A možná jsem se toho trošku bála, aby to nebyl jakože druhý Kulty. Ale většina čtenářů říkala, že je to lepší a já jim musím dát za pravdu, protože Lukov je za mě tisíckrát lepší než Kulty a mnohem lepší než Rytmus já a Malichin. Kniha vypráví o mladé krasobruslařce Jasmine, která bohužel v tom krasobruslení není až nějak jako hodně dobrá. Není na nějaké jako velké profesionální úrovni, docela už stárne, jakože ona je mladá, ono je nějak jako pod 30, jo, ale problém je, že v tom krasobruslení prostě nemůžete to dělat jako do 60, můžete, nevím, třeba ve 35 končí lidi, nevím, nezajímám se úplně o to, ale je to prostě sport, ve kterém si hodně ničíte, že jo, to tělo, takže ona ví, že toho moc jako nedosáhla, ač ten sport miluje. Navíc teďka přišla o svého partnera, se kterým dělala jako krasobruslení, takže prostě ví, že jestli chce ještě těch pár let něco rychle udělat a nějak se proslavit, tak bude muset nějak hodně zamakat a mít hlavně velké štěstí. No a tohle štěstí se objeví v podobě Ivana Lukova, což je krasobruslař, který je velmi profesionální, má spoustu ocenění, medailí a všeho a Jasmine se naprosto nesnáší. No ale on za ní přijde s tím, že by jí chtěl na rok jako partnerku, protože něco se tam stalo, jeho partnerka odešla a tím pádem je taky bez partnerky a taky nabídne, že by jako krasobruslili spolu. A on jí slíbí, že prostě když bude s ním, tak vyhrajou všechny možné ty ocenění, co v krasobruslení jsou. No a protože právě Jasmine si chce splnit ten sen a být dobrá, ale zároveň Lukova nenávidí, tak se to v ní trochu pere, ale nakonec souhlasí a rozhodne se, že s Lukovem bude společně krasobruslit. No a rozjíždí se tady hate love romantika, kdy oni si k sobě nacházejí tu cestu a to hlavně prostřednictvím těch tréninků a tak. Za mě to bylo mnohem lepší, srovnala bych to hodně s Kultym, protože tam bylo něco jakoby podobného, bylo tam ten sport a hate love romantika,
v Rytmus já Malachin Hate Love romantika nebyla, tam to bylo prostě, že to zajiskřilo a bylo. Ale tady opravdu oni se neměli rádi. Přišlo mi trošku směšný ten důvod, proč se jako neměli rádi. Od malička je to tam tak jako vysvětleno, ale to prostě nějaké věci trošku šly jako mimo mě. Ale jinak jsem si to neskutečně užila. To prostředí je opět nádherné. To, jak se zbližují, tady to bylo moc hezky udělané, že to šlo prostě postupně. A fakt zase opět zajímavosti z těch sportů. Nahlédnete do toho, jak to funguje a jak prostě to nemůžou fakt dělat dlouho, jak si ničí tělo ty krasobrusleři. A fakt mě to jako bavilo. Je to romantika, které jsem dala 4 hvězdičky z 5, moc se mi líbila. Líbily se mi hlavní postavy, bavily mě. Nepřišel mi tam, že by tam byl žádný jako hovínkový humor, což oceňuju, protože v těch předchozích knížkách byl. Tady to bylo opravdu super, milé, líbilo se mi to. Ač když jsem se teďka koukala na svůj Instagram jako do archivu, co jsem sdílela, tak jsem sdílela jedno storyčko, že když jsem to četla, tak tam přišla jedna chvíle, kdy já jsem tu knížku chtěla odhodit jako přes pokoj, že mě něčím naštvala, ale teď si nemůžu za boha vzpomnět, co se tam jako stalo. Vím, že něco tam jako Ivan udělal, tak jako náhle, nečekaně, spontánně, když mu, že jsi mi něco řekla, teď se mi to začíná vybavovat, asi vím, o co šlo, a přišlo mi to jako, jakože to bylo prostě úplně mimo a že se mi to jako nelíbilo, že takhle se nemají problémy řešit, ale okej, takže prostě počítejte s tím, že nějaké scény jsou vždycky tak jako, že si řeknete what, ale jinak je to prostě fajn romantika, která je pomalá, je to trošku na delší, na více večeru, na delší čtecí období, ale líbilo se mi to. Jo, Lukov byl fajn, užila jsem si ho, takže jak říkám, 4 hvězdičky z 5, bavilo mě to a bylo to dobrý. Jinak všímáte si, jaké jména používá jako autorka, že je takové jako, že Lukov, Ivan, on je teda jakože z Ruska, ale stejně, nebo Saša Malachin a Kulty taky nějak se jmenuje, nějak německy vtip, nějaký Reinhardt, ale je to dost vtipný, jaký prostě používá jména autorka. A teď se dostáváme k mojí nejoblíbenější Marianě Zaplatě, kterou jsem dočetla asi před necelým měsícem, kterou naprosto miluju, která dostála očekáváním, možná ještě trošku jako předběhla a jedná se o Srdcem proti zdi. Knížka, která byla naprosto skvělá, budu ji mít v nejlepších knihách za tenhle rok. Dala jsem jí 5 hvězdiček z 5. Ta obálka, jenom asi k ní se vyjádřím, a ta holka, to je tak moc divný, jako jo. Ten kluk super, úplně krása, hodí se k tomu příběhu, ale tohle je prostě, co to je? Prostě nevím, ty obálky jsou někdy vtipný, jako Lukov je v pohodě, Rytmus je a Malachin, to je nejhezčí obálka od Mariany Zaplaty. No a Kulty, opět ten trenér, ten kluk jako dobrý, ta hráčka, nevím, mě prostě ty obálky přijdou divný. No ale teď už k téhleté dokonalosti. Tato knížka vypráví o hlavní hrdince Vanese, která dělá osobní asistentku hráči amerického fotbalu Aidenovi. Aiden pochází z Kanady, teďka hraje pro Ameriku a Vanessa mu dělá naprosto všechno. Ona je, jak jsem řekla, jeho osobní asistentka tím způsobem, že mu domlouvá různé schůzky, setkání a tak. Do toho mu doma pere, vaří, uklízí, prostě zajišťuje mu naprosto všechno. On by byl bez ní docela v háji. Jenže on se k ní chová fakt jako příšerně a Vanessa už toho má jednou naprosto dost a rozhodne se, že odejde. A ještě víc k tomu popostrčí, když ona uslyší, jak on o ní mluví s jedním člověkem a ještě nějak si jako nezastane, takže ona prostě si řekne, končím, dost a odejde. Jenže, co se nestane, Aiden se za pár dnů nebo týdnů objeví u ní doma s tím, že chce, aby si ho vzala. A můžete hádat, kvůli čemu to bude, jak jsem naznačila, Aiden je z Kanady a ne z USA. Já miluju knížky, kde je dohodnutý sňatek, chtěla jsem si nějakou už dlouho přečíst a takové ty věci jako zelená karta, kdo víte, co to je, souvisí to, že s pobytem v USA, tak to jsem hrozně něco takového si chtěla přečíst a oni navíc fakt jako nemají rádi, zase je tam prostě hate love romantika, kdy oni si nádherně budují ten vztah, oni se nejdřív tam nemají rádi,
hledají si k sobě cestu, jsou kamarádi, jsou fakt dobří kamarádi, až to pak přeroste v něco víc. Bylo to nádherné, vtipné, úžasné, je tam i skvělý vedlejší, je tam i skvělá vedlejší postava, vlastně spolubydlící toho Aidena, se kterým se ta Vanessa kamarádí, je to úplně skvělý kluk, vtipný, boží, ty vtipy, které tam byly, byly vynikající, asi nejvíc vtipná knížka od Mariany Zapaty, opravdu skvěle použité vtipy, žádné exkrementy a tak, mega moc oceňuju. A ta anotace, ona mě tak moc lákala, já jsem doufala, že tato knížka bude přeložena do češtiny, vždycky jsem pro ní hlasovala, když se rozhodovalo, jaká knížka vyjde. A fakt to bylo úžasný. I hlavní hrdinka tam má nějaké jako problémy psychické a s tím, jak on jí pomáhá, ten hlavní hrdina. Mně se to tak moc líbilo. Já jsem se u toho culila. Líbilo se mi to tak moc prostě, že jsem to hltala. Já jsem tohleto jsem přečetla asi za 2 nebo 3 dny, což jako mě se normálně nestává. Bylo to prostě nádherný. Milovala jsem Aidena, milovala jsem Vanessu. Vanessa je taková jako správňačka. Aiden je přesně takový ten tajemný, trošku tichý kluk. Něco asi jak měl být jako Kulty, ale Kulty mu prostě nesahá. Kulty mu nesahá ani pokotníky, protože tohle bylo prostě super. A mně se to hrozně líbilo. Je tam ten americký fotbal. Ona dělá Vanessa zase nějak jako svoji kreativní práci, to tam máte taky z toho, jako pohled na to, do toho třeba ještě jako sportuje, je to fakt zajímavý, jsou tam i nějaké jako zdravotní věci a tak. Mně se to hrozně líbilo, takže tohle vám chci nejvíc doporučit od Mariany Zapaty. Nevím, jestli může přijít ještě nějaká lepší knížka, protože tohle bylo jako, že já tomu nemám co vytknout, jakože mně se to fakt mega moc líbilo a prostě ten dohodnutý sňatek, skvělý nápad, fakt jako skvělý a miluju to. Tohle je jedna asi z mých aktuálně nejoblíbenějších romantik, jo, takže já vám to chci moc samozřejmě doporučit. Jenom tady vlastně řeknu jednu věc, kterou jsem zapomněla zmínit. Všechny knížky od Mariany Zapaty jsou New Adult. Aspoň zatím ty, co jsem pročetla. Ty, co u nás vyšly, což znamená, že jsou trošku pro starší. Máte tam někdy víc trošku do detailů popsané ty sexuální scény. A ať jsou až na konci, že prostě většinou jako nic a pak všechno. Tady to bylo tak dobře docela rozvrhnutý, to se mi i líbilo, to oceňuju. Ale většinou teda nic a pak všechno na konci. Tak je to právě pro starší, třeba 16+. Takže na to si dejte pozor, navíc hlavní hrdinky jsou tam starší, většinou je jim třeba 25 a výš, což je jako super si přečíst prostě, pro mě je super už teďka si číst jako o starších holkách a dívkách a ženách, než úplně o holkách, co jsou na střední, protože to jsem zjistila, že už mě tolik nebaví, jak už mám tomu trošku jako dál, ale tohle mě fakt jako baví, takže tolik asi k téhle knižce a k Mariáně Zapatě, protože prostě tohle si přečtěte, tohle je skvělý a jo, tohle prostě musíte číst a teď se těším i na další knížky, které budou přeložené od Mariany Zapaty, protože tohle prostě tímhle mě navnadila a doufám teda, že to má takovou fakt, jako sledujete, jak je to zvyšující tendence u mě, že prostě Kulty nic, Rytmus docela dobrý, Lukov super a tohle úplně jako výstřel do vesmíru, tohle prostě skvělý, takže tak. Já v téhle své sérii vždycky dělám to, že na konci říkám, kterou knížku bych komu doporučila, kterou bych nedoporučila a tak. Ale tady musím říct, že vlastně vzhledem k tomu, že jsou to jako ženské romantiky, tak vlastně je jasné, že bych to doporučila jako ženám a dívkám, jak říkám starším. A můžu vám vlastně doporučit všechno až na Kultyho. Jako za mě Kultyho můžete v klidu vynechat a pak bych to četla prostě první Rytmus a pak Luková a nakonec Srdcem proti zdi, abyste si to jako dávkovali tu kvalitu, protože si myslím, že třeba když si přečtete první Srdcem proti zdi, tak ty další by se vám už tolik líbit nemusely. Ale jinak jsem asi pochopila, co většina fanoušků na Mariáně Zapatě má. Konečně jsem tomu podlehla a fakt se mi poslední tyhle ty dvě knížky moc líbily, tahle úplně jako nejvíc. Jakože ta poslední je oproti Lukovovi ještě mnohem jako výš a mnohem víc se mi líbila, takže tak no. Určitě, jak říkám, skvělá atmosféra vždycky v knize, vždycky zajímavé prostředí, akorát prostě záleží, jestli vám sednou ti hlavní hrdinové, jestli vám sedne ta romantická linka, znám spoustu lidí, co Kultyho miluje, jo, takže vám to může sednout, já jdu trošku v tomhle proti, jako proti devu. Ale na druhou stranu Lukov a Srdcem proti zdi se líbí spoustu lidem a mně se to taky líbilo. Takže doufám, že jsem vám trošku ty anotace přiblížila, ty knížky, a že ty budete vědět, do jaké se pustit a do jaké ne, a že se vám tohleto rozebrání líbilo.
Já budu moc ráda, když mi do komentářů dáte vědět, jestli jste od Mariany Zapaty četli všechny knížky nebo jenom nějaké, jaké na ně máte názory. Budu moc za to ráda, protože mě to zajímá, přijde mi, že jako 100 lidí, 100 chutí, hlavně u téhle autorky, i když bych řekla, že většinou se to jako čtenářkám líbí. Řekla bych, že jo, takže jsem zvědavá na vaše názory, ráda si je moc přečtu a právě zajímá mě to, komu se to líbí a komu ne. Jinak je to teda ode mě pro tohle video všechno. Já doufám moc, že jste si ho užili. Budu ráda, když mě budete sledovat na mém Instagramu a do komentářů mi můžete napsat další autory, o kterých byste chtěli, abych takhle natočila video. Slíbila jsem vám už, protože mi o to hodně píšete, Colleen Hooverovou, ale čekám vlastně, tenhle rok by měla totiž vyjít ještě jedna její knížka na podzim, nebo no, myslím si, že teďka někdy na podzim. Takže tu si chci nejdřív načíst a pak vám vlastně udělat všechny, které v češtině zatím vyšly. Stejně tak Taylor Jenkins Reid, kterou si teď nějak snažím pořádně načíst, ale zas vydala novou knížku, takže než to jako stihnu všechno, tak asi to bude díl trvat, ale pokud vás něco zajímavého napadne, nějaká zajímavá autorka či autor, tak mi určitě dejte vědět. Já moc teda děkuju, že jste se na tohle video podívali a budu se na vás těšit u příštího videa. Tak ahoj!